Takže David Jukl se dneska postaral o vyrovnávací branku v utkání s Rosicemi. Davide, napřed se ptám na vývoj toho zápasu, ten první poločas, tam to herně bylo velké trápení, co jste si říkali v kabině, co bylo potřeba změnit? První poločas byl špatný, bavali jsme se rád, hodně jsme to kopali, oni šli, chodili furt do breaku, furt sami. V kabině jsme si řekli, že to musíme dát na zem, šel tam Trťa, který je rychlej. Snažili jsme se toho využívat a dali jsme to na zem, myslím si, že druhý poločas jsme vyloženě přehráli, škoda. Jsme tam ty závary nevyužili a nezískali jsme 3 body, já myslím, že za druhý poločas jsme si už zasloužili vyhrát. Jak jsi viděl tu tvoji střelnou branku, tam trošku vypadalo, že si kluci spletli, že už nehraješ za Rosice, ty jsi tam totiž před 2 roky působil a Tomáš Selinger ti to tam vlastně nalil a ty jsi teda už s přehledem uklízel do brány. No, tak se čou se znám dost dlouho. A trošku jsem čekal, že by to mohla dávat dozadu, protože on takový je, že někdy má strach dát dopředu, dává dozadu, tak jsem si tam trošku počkal, trošku vydýchával jsem se, ale trošku jsem čekal, že by to mohla dozadu a pak už golman mě ještě uklouzl, už to bylo jednoduchý dát k tyči. Dělal jeden jednoduchý gol. Celkově myslím, že ta remíza odpovídá tomu vývoji. První poločas Rosice měli šance, tu druhou půlku jste měli víc vize hry a nakonec to vyrovnání teda přišlo po téhle kuriozní situaci. Myslím si, že jsme měli vyhrát, že jsme za tu druhou půlku zasloužili si vyhrát. Měl jsi dneska určitě zvýšenou motivaci, protože v Rosicích si působil před 2 roky, vyřadili jste tehdy jako třetí ligový nováček a i zbrojovku z poháru, takže určitě na to angažmá vzpomínáš rád. Jo, tak v Rosicích to bylo dobrý a kluci tam vlastně všichni působí, takže měl jsem ještě motivaci a myslím si, že to bylo jedné na tom hřišti, že jsem chtěl prostě vyhrát. Ale prostě se bohužel to nepovedlo, trošku jsem zklamaný, chtěl jsem fakt hodně vyhrát. Přispěl jsi třeba nějakými poznatky i trenéru Grmelovi, nebo on asi ty hráče taky dobře zná, takže možná nepotřeboval. To neznám, možná ještě líp, takže tam vůbec jsem nic neříkal. Co teďka říkáš na ten dost, teďka jedete vlastně k lídrový tabulky, potom máte doma Havličkův Brod, takže týmy ze špice tabulky, určitě to bude těžká konfrontace. No, určitě, ale podle mě v divizi se každý může porazit každýho, takže my určitě jedeme do velmezu vyhrát, tam bych nevěděl nic v tom, že jsou první, nic velkého. Díky, ať se to podaří.